Ale co tady vidí oko mé šilhavé? Já jdu? Miller dealer, jdem na to, brácho. Počkal, asi zlázitem, ne? Přišlo mi docela. Šulí nejeden. Nemáš ještě kamaráde, já tady pomůžu s farmit. Reset bro. Resetní nakup. On jde pro plát, protože pošáhaný. Chápu no. Já dám plát, dívej. Řekl, že dá plát, no. Já nic nepoučitelný ti lidi, já můžeš prostě vyřešit cokoliv, kdykoliv, jakkoliv. Tak tomu, resetní bro. Ne, já dám plát. Tak umře, no. Dáří! No, sakra. Dobrý, mám killa, je to hor. A je. Má spoluhráče. Sakra. To je nefér. To je nefér mít spoluhráče, jakože třeba. Jdu tam. Ne! To je jako vážně. Že by nakonec byl úspěšný. Nice, bude mít kill pro Zilána. Nebo ani ne. Ježiš, to je skvělé ovšem. A když se máme tak malý damage, že jsme zabíjeli tak dlouho tu Ziru, vole? To mi řekni. Já jsem ji přehodil a zabili jsme ji mají 10 sekund. Squishy Ziru. Jaká nová meta Urgot Jungle? No, nová no. OK. Co to děláš, bráko? Bum ho. Ideální Erko. Já musím se zdržovat animací. Animací toho, jak ho tahám v řetězek, vole. Tak vlastně Urgot tahá ty čempy v řetězek, sakra. Nějaká reference na otroctví, nebo co jako? Urgot je otrokář? Paráda, no. Tak jako bylo by to trapný, kdyby to nevyhrál, že jo? To se tady žijí, samozřejmě. Už to musím říct už na plnou hubu. Už to nevydržím. Je se Varda samozřejmě, že jo? Jak jinak, more. Paráda. Parádní, brácho. Vynabl. Tak takhle ho dáme, no. No, máme 3 losing minky, no. Je to těžký trošku asi tady něco udělat zase. Bo to nevidí, že mám svou korky, jo? Asi ne, co? Nevidí, no. Bot totiž nevidí hodně věcí, zdá se mi. My slabě bum, ej kámo. Ej kámo, jak mám s tímhle hrát, jako mi řekni. Dívej se, jak si tady přelítl na zítku prostě, jen tak. Tak. Ve 10 kg a u 8 z nich jsem byl já, no. Víte, o čem to svědčí. Že jsme úplně k hovnu, jakožto tým. Ta Zira mě nefollowovala tím ještě jako, jo? Až teď jsem doběhla. Super. Klete na to puno. Tak nic. Tak se byl clueless. Výborně. Huge shutdown. Třeba to ještě by nebylo. Výborně. Caitlyn. Pojď. Teď kdyby jsi měl... OK. Nice. Další shutdown, boys. Vynablé. Jdu na ní. Yeah.
Máte to, hoši. No, nevadí, no. Dal jsem kill zjeře, asi, myslím, že. To je dobrý trade. Máme 3 killy a tower. Comeback, bráho! Pak dám Tormail a Force of Nature, budu extrémně tanky prasmrt. No dobrý, no. Co dělal zbytek týmu, jako? Ty se koukali, jak nás zabijí, že? Okay. To by byl můj tým, no. Pohodě, ne? Vyrabl. Teď budou mít soulu za 10 sekund, no. To musím vyžrat, jinak jsem špatný jungler, teď se, ne? Může mě někdo nebo? Hezký flash. Si zandal. Zilaner? Nedává. Nepoužívá. Ani na sebe ne. Do další hry šetří. Ježiši, to je tak zábavný, kámo. Tady prostě lidi nemůžou použít svoje účka, ne? On dal asi Baron Recall, že? BOOM! Paráda, Zilan použil R. To je úžasné. Je správně, že 26-7 letý pležatící muž drží 4 12 leté děti jako ruku jimi už 27 minut. A podle vás jsem to já. No, no, možný je všechno, že? Nevěřte tomu, co vidíte už na streamu. Vždyť tu skurvou wardu tady. Jak mi to zase zelené erko skončilo, ne? Oni mě prostě nedorazili, kámo. Jaj. Cí vajírko. Je to krušné toto. Ale je to vina, bo? Možná, že stále jo. Oni nedávají 4v2 na tom botu. Nedávaj. To není moc dobré toto, ještě tady Nunu. Ty vole, pojď! Pojď! To je ono! To je ono, ty prase! No! To je ono! Ty vole! Ty vole! Kámo! Tak to bylo insane. Jak jsem tomu smajtl, nechápu, já jsem teda jako... Fakt čekal s tím smajtem na hodnej okamžik. Wow. Nevím, jestli stíháme úplně, ale to je tady Nilazira. Oh. Hej, to asi nestíháme, nevím. No, nefinišli jsme to bohužel. Ten Elder byl insane s tím Urgotem, kámo. Si vole Jiří, to byl nářez, brácho. Ano, je to tak jednoduché. Jaký flash tam dal z brácho? Moc dobrý jis. Jdu potáhat tyhle šuliny. Varonik, jdu. Oh. Dej něco, prosím. Korky nás tady zabijí všechny za důle. Korky mi zabil 3 hráče sám. Je to vůbec možné? Kámo, já nevím, ten Korky mi prostě zabil celý tým. Oni tady byli 3v1 proti Korky, on nezabil. No nic, tak GG no. Tak se prohráli nakonec. No jasně, já jsem totiž tank a dám i největší damage. 2x víc nebo 3x víc než moji spoluhráči. No jasně. Ty se toho hoši, jo?
Nemyslím si úplně. To jsou takový gejové tady ty dva, co to je? Myslíte mi, co to je? Co to je za gay party? Mám ty limity tam. Vej se. Ty jedno psisko, pojď sem. Ok, no. Flash Mordekaj za... A nebo? Akorát, kamaráde. Nádherný. Ok, teďka resetem už jo. Aby se Vejva pušovala ke mně, co se tam doufám stane. Tak, půjde se to ke mně, dívej. To jsme přesně chtěli. Wave management, wave management, půjde se to ke mně. Čau, bez nevím. Ty mě jako fajtíš nebo nefajtíš nebo co? Mě ultne a utíká, ne? Co to má být? Jak funguje Urbutův E-flash? Já to vůbec nevím, ale tak zkusím to asi, že? Aha, to nejde. To nejde, actually. On držá Ečko, tak nejde flashnout v tom jeho Ečku. Tak jsem nemusel používat flash aspoň, no. Pošetřil jsem flash, actually. Chceš to jo? Fakt to chceš. Fakt to chceš. Ježiši, to je trapné ovšem. No jo. A je doma, bráku, a je doma. Tyž po mně nejdeš. Ta to nemáš, bajca, chlape. Nemáš, hehehe. Kembarons grasp. No jo, teď hotové. To ty je? Lol, kolik má HP? Kolik má HP, blázen? Naportí mi přímo na hlavu, ne? Ten se nemá rád asi. Já si myslím, že jsem dobrý Urgot. Já jsem jako můj nejhranější čemp v 2v2 arenách, je Urgot, no. A tohle samozřejmě jako low elo extrémní, že jo? Nebo silver. Někdo je i gold občas. Co, kamaráde? Kam jdeš? Nikam, řekl bych, jakože, no. A tak, že jsem AFK. Jsem DC. Jo? Vyvěděl jsem Earthquake. Pojď. Neboj se mě, já nekoušu. Ustřelím ti prdel možná tak trochu, no. Nemám kill, ne? Teda assist, jakože. Co se udělá Diana, kámo? Nemá ani assist 100 kill. Au. Kde ta Rion dostává damage, co to je? Asi mu bys nic nedělal. He? To čo bylo, bro? Férovka s turetou, dívej. Já do ní dělám razítka do té turety, takhle. Tetovačku tam dělám. Jdete po mně, jo? Dám si 1v3. Můžem. 3 kripy zvládnu možná, no. A 4. Sakra. Tak co oči? Mě zabijete nebo co? Já nemám Ečko. Až to, a jo, mám teďka už. Hej, já střílím do minionu, sakra, dobré. Hezký Black Shield, Morgana. Ty vole, mě zachránila teďka. Raid boss Urgotíč docela. Urgot je oši možnej Arcane Champ, víte to? A já. Tak pojďte oši, čeká play na vás. Dohá je. To myslím, tý Rko je naprtno. To byste měl mysnout, kámo. Moc CC, no. Moc kontrolu, kámo.
ten Wood jakoby střílí do všech najednou, on jakoby mění target, jo, takže... Neutočí do jednoho furt, se napad. Tak pojďte další, dáme další. Tak. Pořádnej fight aspoň. Zbabělci bohužel utíkají, no, před tímhle raidbossem. Dáme další fight, jo. Pojď ne. Tak ano vás, chlapci. Jsi taky? Jo. Nemají šanci. Ty vole, víc prosím bych toho chtěl na sebe. Už byl shield, nesem flashnout. Nesem flashnout, dát si shield, airknout ho, zabít ho. To bych asi dal, že? Nevadí. Otravné ženy. Vzali jste mi shield, no. Pojď se, more. Ty jsi hotovej, kamaráde. Dobré. Hej, more. 31k damage, kamaráde. To jsou věci. Aha, oni disabluli rankedy? What? Už to jde? Hezký, tak to byl disabled na 2 sekundy. Content. Hm? Jestli se vám videa líbí, tak nezapomeňte na like, komentář a odběr. Opravdu to nesmírně pomáhá. Díky.